Jedna z nových tváří v Dukle Jihlava, Matěj Střítecký, obránce, který odehrál už několik zápasů v červeno-žlutém dresu. Matěj, tvoje životní pouť hokejová je docela zajímavá. Ty jsi začínal s hokejem ve Vsetíně, pak se přesunul do Litvínova, pak tedy do Mladé Boleslavy, odkud jsi přišel k nám do Dukle Jihlava. Takže jak se zrodil přesun z východní části republiky na západ do Litvínova? Tak vlastně bylo to jenom vyústění situace, kdy Vsetín byl vyřazen z extraligy a já jsem se rozhodoval, kam dál jít hrát nebo co budu dělat. A byla nabídka jít do kanadské juniorky a nebo něco v extralize nebo v české lize teda. A zhodnotil jsem to tak, že když jsem viděl to obrovský síto v té kanadské juniorce těch hráčů, který prostě tam odejdou s velkými ambicema a víceméně potom skončí s hokejem, nikdo o nich ani neví, tak jsem se rozhodl pro tu cestu zůstat v Česku a ozval se Litvínov. Šel jsem tam, zkusil jsem to, myslím si, že začátky byly takové, jaký byly, hlavně jako i po lidské stránce, byla to pro mě obrovská zkušenost, že vlastně odešel jsem v raném věku z domu a možná daleko hůř než já, to nesla rodina, hlavně moje maminka určitě. Ale potom se to všechno sedlo a myslím si, že to dopadlo dobře. Pak další tři sezóny v Mladé Boleslavi, kde se okusil dokonce i reprezentační dres, hráli jste se ve finále playoff, takže zase hokejově určitě ti to dalo hodně, hodně moc. Máte pravdu, tak vlastně v Litvínově, z Litvínova jsem, tam jsem strávil jak juniorku, tak potom máčko, byl jsem tam dost dlouho a už to bylo takový jako z mý strany, že jsem potřeboval nový impuls. A tak jsme po vypršení mého kontraktu řešili, co bychom mohli jako udělat dál a dostal jsem nabídku z Boleslavy, což bylo víceméně super, protože mám nějaký zázemí, co se týče kondičního trenéra a dalších spoustu lidí týmu okolo něj. Takže Boleslav je kousek od Prahy, takže jsem volil možnost jít do Boleslavy. Zažil jsem tam super tři sezóny, prostě úspěchy prostě tam byly jako na první sezónu a jsme se dostali do playoff a ty lidi a takhle, to bylo strašně vděčný, bylo to super. No. A pak tady ta čtvrtá sezóna už nebyl si tolik vytěžovaný a přišel si v průběhu této sezóny do Dukly Jihlava, takže jak se zrodil tvůj příchod k nám na Vysočinu? Tak můj příchod se rodil možná trošku složitě, ale vlastně nemohli jsme jednat, dokud se neuzavřela smlouva, předtím probíhaly nějaký hodně velký tahanice, hodně velký problémy, ale vlastně s nikým jsme nejednali, až jsme to měli vyřešený díky panu Tůmovi, který mu za to tím a děkuju, který se do toho vložil a vlastně ukončil to během dvou dnů. A potom vlastně jednání tady z Dukly byly velice rychlý, no. Měli jsme ještě nějaké další nabídky, ale tohle se nám jevilo jako nejlepší řešení. A tvá premiéra v dresu Dukly Jihlava na ledě Vítkovic, takže povedená spokojenost? Určitě spokojenost, vyhráli jsme a to je hlavní. Teď se dostaneme k dalšímu tvému působení. Tak už v pátek 1. prosince nás čeká tady na Horáckém zimním stadionu zápas s Mladou Boleslaví. S tvojí Mladou Boleslaví, takhle řekneme. Takže jak moc seš motivován na tento zápas hrát proti svým bývalým spoluhráčům? Určitě, zase kdybych byl asi přemotivovaný, tak by to bylo svazující, ale je to něco jiného, víceméně asi tam něco proběhne, že se budeme pokřikovat s klukama nebo takhle, ale kdybych řekl, že nejsem nějak víc namotivovaný, tak bych určitě lhal, ale určitě tam bude nějaká speciální motivace. A nějaká speciální prémie třeba do kabiny za vítězství? A to se musím domluvit s kapitánem. Dobrá, tak ať se daří, díky.